Milí diváci, v médiích jste mohli již několik let slyšet či číst cokoliv o ubytovnách, o této problematice, avšak většinou se novináři ptají jenom stěžovatelů na ubytovny a nikoliv provozovatelů. My jsme se proto rozhodli vzít celou problematiku i z druhé strany a zeptat se provozovatele jedné z orlovských ubytoven, pana inženýra Viveka Oidžu, kandidáta věd, česko-indického podnikatele. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych tedy na začátek se vás zeptal, proč jste se rozhodl podnikat právě v Orlově? Víte, to je tak, já jsem studoval vysokou školu Banskou a pak jsem se procestoval skoro půlku světa a můj manželka pochází z této lokality. Tak jsme se usedli tady po roce 89-90 a začal jsem tady podnikat a zaměstnávat lidi. Z médií i od části politické reprezentace a obyčejných lidí slýcháváme, že ubytovny jsou biznisem, ze kterého profitujete. A co byste jim vzkázal tady těmto lidem? Tak zaprvé nevím jak ostatní, ale z mých podnikání, to není můj aktivita, hlavní vůbec, tak jsem z toho náhodou spadnul, protože navrnul jsem tady zastupitelům před 10 rokama, 15 rokama, že tady ta šachta je zanedbaná. Vznikl by tady krásný brownfield a mohli bychom to investorům nabídnout, aby tady byl nějaký podnik velký, kde by mohly být půlku města zaměstnaná. Stejné, jak to kdysi fungovalo v těch šachtách a tak, jako jo. Protože po útlumu šachty tady prakticky není ani jeden podnik Orlově, která by mohla zaměstnávat více lidí, jako jo. Tak to byl ten záměr. A jinak tedy ta šachta byla zanedbaná, tak mi bylo líto, protože já jsem kousek dále podnikal. Můj podnikatelské aktivity nespočívají na ubytovní, ale takový brownfield jsem se organizoval i v Praze, kde mám dost aktivity a hlavní aktivity já se zabývám obchodem a tak, takže to je jedna věc. Pak byla ta administrativní budova, kde jako já jsem hledal nějaké investory, ale ze strany zastupitelů pokaždé byla nějaká odpor a tak vůči tomu, že jak ta brownfield byla přepsaná na naše firmy, které už tedy do toho brownfieldu investovali několik, možná už až tak stovky milion na tu restrukturalizace, ale bez jakékoliv dotace a je tedy pravidelně vysoká zaměstnanost a to také bez dotace státního. Takže tedy dost jsme kulturnili a když bylo zanedbané, tak nikdo o tom nemluvil, ale jak začalo kulturní tady tato oblast, tak najednou začal ten odpor a tak. A každý občan začal myslet, nebo ty, hlavně ty politikové, že já jsem to dostal tu zónu jakoby zadarmo od státu a tak. Ale to není vůbec pravda. A teď jakoby k té ubytovně přímo. To právě říkám, jo, abyste viděl trošku tu historie, tak proto. To znamená, do toho jsme se investovali spousta peněz, spousta energie a to ví od historie prvního starosta Kotaby až ten nového starosty pana Kučí. Jo. Oni znají tu celou historie a oni vám to můžou říct, pokud to řeknu pravdivé historie. Jo. Tak to je jedna věc. Ta ubytovna se vznikla tak, že tady je spousta žadatelů sociálních slabých občanů, kde tedy bytovou politika není řešena ve městě a tak, tak se žádali a jak se dělala tam Dobravan, tak do toho město investovalo desítky milion a tak a stejně ten problém není to vyřešený. Tak já jsem se nabídnul město, až využije tento prostor nějakým způsobem. Na to město mě doporučilo, že by bylo lepší udělat ty sociálně slabé byty. Já jsem říkal, dobře, já do tohoto investuju ty peníze, ale musí to provozovat město. A tomu město schválilo i zastupitelé, protože to byl, nebudu jmenovat, politika pravicového, který pořád proti mě jako rype, nevím proč, ale on to byl jeho návrh, že by to neměl provozovat pan Oďa, ale bude to provozovat město. Já jsem s tím souhlasil a dával jsem vynikající podmínku město, to znamená 3000 korun za opravenou garžonku, které jsem investoval skoro 300 tisíc korun do jedné garzonky, tak dám 3,5 tisíce korun nájem.
a za 1 plus 1 byt 5 500 korun. To byly výborné podmínky pro město, město tím souhlasil, schválilo to zastupitelstvo, schválila to rada a tak, ale jak jsem to už dokončil kolaudace, tak město z toho sounul a říkal, my to už nechceme. A do toho jsem investoval desítky milion korun do té celé administrativní budovy. Takže jakoby tohle druh podnikání mě spadlo do klina nechtěně. To znamená, já jsem do toho nechtěl vůbec jít, abych dělal ubytovný ten biznis. Setkal jste se už s nějakým zástupcem nespokojených občanů? Víme, že existuje takzvaná společnost Halfarka, že vznikl jakýsi petiční výbor. Kontaktovali vás? Zvali vás na nějaké debaty o ubytovnách? Nikdo mi neozval a já jsem, co říkal pana doktora Kuču, starostu, říkal jsem pana Michalika, který byl bývalý starosta, že pokud ty občany jsou nespokojení s těmi to lidma, protože většinou ty lidi, co bydlí na ty ubytovny, to jsou matky s dětma. Můžou kdykoliv přijet a byl to dokonce i pan starosta tady kontrolovat, tak se na vlastní oči přesvědčil, to byl první starosta vůbec za celé období fungování ubytovny, který přišel na kontrole, takže to děkuju za to. Takže starosta Michalik nebo Kuča? Kuča, pan Kuča. Doktor Kuča, přišel osobně kontrolovat, byl tady místo starosta pan Koláček, ten tady chodil pravidelně, tak ho schvaluju, pak jsem volal pana různé zastupitele, tak jedna nebo dvě zastupitele pamatuju, že přišli tady podívat a to bylo všechno. Ale jinak nikdo tady ze politických stran, nikdo tady nepřišel, ale pořád kritizuju a ta Václavka, já jsem panu starostovi Kučovi a skazal, že jak bude ta schůzka, tak mě vezme sebou, já se dám odpověď těm občanům a jestli přijedou ty občany za mnou přímo, můžou kdykoliv a řeknou, na ubytovně bydlí takový a takový člověk, který je zapletený do kriminální nebo do nekalé aktivity, okamžitě ode mě dostane výpověď ten člověk, který nemá co dělat. A to jsem říkal město, to říkám občanům, že tedy 99% lidí bydlí čistým štítem. A to jsou občany většinou ze města Orlové. Kdyby nebydleli tady, tak by bydleli na různé činžáku, kolem těch baráků a tak. Takže ty občany stejně budou bydlet. Tak já myslím, podle mého názoru, že ty občany můžou být rádi, že nebydlejí těch lidí sociálně slabé mezi barákama a tak, kde je ostatní ubytovny, zrovna teďka jsem se dozvěděl, že u starého prioru je též ubytovna, kde bydlejí ty sociálně slabé a tak, ale to nikomu nevadí. Tady v celkem ubytovnách bydlí 300 lidí po celé Orlové a 600 lidí bydlí mezi bytama, sociálně slabé, které dostávají sociální dávky. Ale to nikomu nevadí, ale často vadí ubytovnu můj, kdy já jsem tady začal provozovat, ale celou dobu tady stála Orlotech a jiné ubytovny, to nikdo nikdy nestěžoval a já toto jako nechápu proč, jestli jsou proti můj barvě plety, že jsem tmavé plety a pocházím ze ciziny, anebo já nevím ten důvod, jako proč ty občany jsou, nepřijdu za mnou a řeknou, že tady je tato problematika a vyřešme. Proč to furt dávají anonym, protože to, jak vidíte tady, mám 72 kontroly během 2 let za anonymné údaje. Ano, to s tím souvisí moje další otázka. Takže je to tedy 62 kontrol od vzniku u vaší ubytovny. Tak, a to je skoro každý týden, já nic jiného nedělám, než připravuju doklady. A to jsou kontroly státní i samosprávní, nebo nedělá se mezi tím nějaké rozlišení? Většinou to dělá obec, nebo? To jsou kontroly od obce. Od stavebního úřadu Orlové byly 22 kontroly. CCA. Můžu plést, prosím vás, jo? Ale to ví i pan starosta, to ví i stavební úřad, jako jen ze Orlové. Pak jsou kontroly státní. Na anonymní údaje, kdyby byly běžné kontroly, já vítám kontroly vždycky, abych měl totální pořadek. Ale inspekce pracovního úřadu na údaje, často cizinecké policie ty kontroly, což vítám, protože kdyby a za těch 2 roky, jako musím klepat, nenašli nějaké závažné chyby. Jediná závažná chyba byla to, že ty vstupní dveře, tam jsem měl kliku rozbitou a to se rozkradené na té ubytovně, to je ta celá jediná vada, anebo nějaké drobné vady, které nejsou
penalizované nebo pokutované, ale jsou takové standardní jako pokuty. Hygiena, perfektně spokojený podle mého názoru, nikdy nás nepoukázala a tak. Hasiči, stavební úřad, sociální úřad, všemi spolupracují a ty úředníky, nebudu je jmenovat, ale často jsou také naštvaní, že nic jiného potom nemůžou dělat a že ty občany jim zaměstnávají a ty politikové zvlášť jim zaměstnávají tím, že musí ke mně kontrolu chodit a najít něco, takže já nevím, co jim jede. Jede jim o to spolupráce, aby tady něco vznikly řád, a nebo jede o to, že aby pana Oďa, který má černou plet, tak aby mu poškodil. Tak já nevím, jako co tady jako o to jede. Děkuji vám za rozhovor. Vivek Oidža, českoindický podnikatel a provozovatel jedné z orlovských ubytoven.